pravdě historický souboj slovenského Drákuly Vlado Moravčíka proti legendě thajského boxu držiteli mistrovského pásu a dvojnásobnému šampionovi WMC Jocen Clay Fertexovi byl vyvrcholením galavečera thajského boxu v Banské Bystrici. Sobota 26. května měla být podle kuloárních debat i místních sázkových kanceláří pro Slovensko svátkem. Vyzývatel Moravčík měl opás světového šampiona připravit sice slavnou, ale podle mnohých už vyhasínající hvězdu světového Muay Thai. Ovšem teorie bývá oproti praxi leckdy velice odlišná, ale nepředbíhejme. Do modrého rohu banskobystrického ringu pozval moderátor Ondřej Novotný nejdříve thajského bojovníka. Jako prvního tedy pozvu do modrého rohu držitele titulu šampiona VMC Jocen Clay Fertex. Poté pak už přišel na řadu vyzývatel Vladimír Moravčík. Vyzývatelem v tomto utkání je za Slovensko a za Banskou Bystrici Vladimír Drákula Moravčík. Hvězdy večera byly na místě a protože šlo o zápas titulový, zaplněná aréna si v postoji vyslechla thajskou a po ní i slovenskou hymnu. Při následném podrobném představení obou borců pak mohli diváci poprvé na vlastní oči vidět pás, o který v zápase šlo. Má na svém kontě 266 zápasů, 182 vítězství, 146 KO, 5 remíz a 9... Aktéři samozřejmě předvedli své variace na rituál Vajkru. Pojďme si k tomuto tradičnímu rituálu něco málo říct. V minulosti každý bojovník Muay Thai musel ukázat Vajkru před každým cvičením. Vajkru bylo vyjádřením úcty mistrovi stadionu, hlouběji v minulosti pak sloužilo jako složení přísahy králi. Ten měl být přítomen na každém zápase.
Vajkru symbolizuje vděčnost bojovníka vůči svému učiteli. Zároveň je to prostor pro vnitřní koncentraci na svůj výkon. Při studiu kořenů thajské kultury do hloubky zjistíme, že vajkru nemá být jen vyjádřením pokory a úcty svému učiteli. Díky tomuto rituálu se rozvíjela i úcta k člověku jako takovému. Vajkru je tedy vyjádřením úcty dávným učitelům a také cestou k duchovnímu naplnění zápasu Muay Thai. Jocen Klejova a Moravčíkova vajkru vybičovali atmosféru v hale do maximálního napětí a očekávání. Pětikolová bitva o titul světového šampiona WMC mohla začít. Za zvuku tradiční thajské hudby a povzbuzování publika se borci začali opatrně oťukávat. Dva zkušební low kicky od Moravčíka. Thajec v zápětí Slováka napodobuje. Jeho druhý kop na vnitřní koleno už je podstatně razatnější. Přichází první přesný direkt levačkou. Ten Moravčík nevykryl a dost jej pocítil. Snaží se kontrovat, ovšem jeho rukavice však soupeře míjí. Naopak Jocen Klejovi údery jsou přesné a Moravčík se hned po úvodu dostává pod velký soupeřův tlak. Publikum vycítilo, že tento vývoj není pro domácího borce příznivý a jalo se jej hlasitě povzbuzovat. Vlado se vrhá do útoku, několik úderů rozdává, ale jeho krytí je nedokonalé a jeden thajcův zásah roztrhl jeho pravé obočí. Následuje nutné ošetření lékařem. Ještě trenér potřel postižené místo a může se bojovat dál. Bohužel však se stejným scénářem soustředěný Jocen Klejův výkon a ze strany Moravčíka urputná, ale většinou marná snaha o nějaký ten zásadní úder. Je zjevné, že jeho údery už nemají razanci a že mu stěžkly nohy. O tom svědčí i toto povalení na zem. Sami můžete vidět, že i když se Vlado snaží, většina jeho úderů jde do prázdna nebo končí na soupeřových rukavicích. Naopak, například Jodův zvedák z protiútoku opět našel cíl. S blížícím se koncem kola se Vlado snaží ušetřit nějaké síly v klinči. Ovšem, bude to ještě velice těžké. Zvlášť, když se mu opět spustila krev z obočí. Rozočí postižené místo otírá a pokračuje se v boji. Vlado ještě doluje zbytky sil na útok v závěru kola. Ovšem zdá se, že Jocen Klej má situaci zatím pod kontrolou. Trpělivě vyčkává na příležitost k další tvrdé ráně. Gong a ze strany Moravčíka hodně nepovedené kolo končí. Thajec si je vědom své převahy a dává to jasně najevo. Průběh zápasu se odráží i na dění v rozích. Klid, soustředění bez jediného slova v tom thajském. Vlévání sil, ošetřování ran a nezbytné instrukce do dalších kol v rohu slovenském. Kaučí z aut a jde se do druhého kola. Moravčík se snaží na střádanou energii z přestávky okamžitě využít a jde do útoku.
Ovšem Jocenklaj je veleskušený borec a bez větších potíží tento atak ustává. A naopak jeho pokus loktem i následný kop jsou varováním před bezhlavým útokem. Vlado, povzbuzovaný domácími diváky, toto kolo začíná soustředěněji než to předchozí a konečně některé jeho rány nachází cíl. Ale Jocenklaj přitvrzuje, tentokrát nebezpečnými kopy. Nejdřív tvrdý puškyk. V zápětí tvrdý a přesný high kick, po kterých následuje série přesných boxerských úderů. A máme tady Moravčíkovo počítání. Zápas pokračuje, ovšem je jasné, že pokud se nestane nic nečekaného, je Tajcovo vítězství jen otázkou času a nějakého vydařeného úderu či kopu. Každý soupeřův zásah Vlado hodně těžce rozdýchává. Naopak, když sám útočí, i když občas trefí, většina jeho ran jde do vzduchu. Přesto si slovenský bijec zaslouží uznání. Po tolika ranách, které jsou zřetelně vidět v jeho obličeji, stále bojuje a snaží se vydržet. A je tu konec druhého kola. Tak co, najde Martin Belák ještě recept, jak by mohl jeho zbědovaný svěřenec na zatím precizního soupeře vyzrát? Výraz ve Vladově tváři však mnoho naději nedává, ale třeba se mýlíme. Pozbuďte svého borce do třetího kola! Začátek třetího kola opět přináší obrovskou Moravčíkovu snahu o zvrat. Vrhá se na soupeře ze všech svých zbylých sil. Jocenklaj v klinči eliminuje Moravčíkovu snahu, pomalu přechází do útoku a přesnými ranami opět získává drtivou převahu. Slovenský fighter už se nestíhá ani krýt, před soupeřovými ranami v podstatě prchá. Rozočí Moravčíka opět počítá. A v zápětí zápas končí. To se sice Moravčíkovi nelíbí. Nesouhlasí s tím ani trenér Belák.
Vzhledem k drtivé Jochenklejově převaze však toto rozhodnutí bylo nejspíš správné. A poprosím Arpáda Šarkézyho, aby přišel do ringu. Slovenský sen o titulu světového šampiona Muay Thai se zatím rozplynul. Pás zaslouženě obhájil Jochenklej Fertex. Absolutorium za statečný a obětavý výkon si však slovenský borec určitě zaslouží. V tomto utkání vítězí ve třetím kole šampionem WMC se tak stává Jochenklej Fertex. Pás předává Rafael Šlachta, viceprezident WMC a také Arpád Šarkézy z firmy Slovmatic. Moc děkujeme za podporu. Dnes byl prostě Jochenklej lepší, ale váš potlesk patří srdci tohoto města Drákulovi, Vladimíru Moravčíkovi. Vlado ukázal velké bojovnické srdce a na závěr všem za podporu při utkání poděkoval. Já se chcem všem poděkovat, že jste ma hráli dopredu. Bez vás by to nešlo a v prvom rade by som sa chcel poděkovat všetkým ľuďom, kteří ma podporují. Hlavně generálně sponzor Slovmatic. Chcem sa poděkovat trénerovi Marcovi Belákovi, Romanovi Šlantnerovi, ktorý ma pripravoval na tento zápas. Som smutný, že mi to nevyšlo, ale takýchto zápasov potrebujem čo najviac. Chcem sa poďakovať aj ľuďom, ktorí sa donesli z tohto svetového šampióna. Videli ste sami, že nebol to žiadny kuchár z Európy, takže mne to môže len pomôcť vo svojej kariére. Všetkým ľuďom, ktorí mi pomáhajú a kráčajú so mnou túto cestu bojovníka, takže veľké ďakujem všetkým, ďakujem vám ešte raz. Ak som na takovom zabudol, prepáčte, ale som totálne vyčerpaný, vôbec mi to nemyslí, takže ďakujem vám krásne. Ladies and gentlemen, we are very happy to have this title here. But I would like to say something and he will translate. That in sport, one time you win, the second time you lose. But Vladimir showed us today that he won by heart, that he did great fight.